Výlet do Londýna, během kterého zajdeme do bazénu Eda Sheerana a zahrajeme si fotbal v akademii West Hamu United. Ano, přesně tohle uvidíte v dnešním videu, tak si pojďte užít náš trip společně s námi. Zároveň pokud jsi tu nový, tak mi hoď určitě odběr i se zvonečkem, ať už ti neutečou podobná videa. No a v popisku máš i můj Instagram Praža Originál, kde na stories dávám nějaký extra videa, který na YouTube neuvidíte. Teď už ale směr Londýn. I rychlá infoška. Praže je sympatiák. Zbalo první průvodčí a co v první třídě jen tak. Jo, to víš. Ale nevzal mi krojsanci. Takže, vole, zase myslím, na Rose before Horse, vole. Prefektně mě se do svého vlogu. Že momentálně Kaja to posrala, jsme na blbý zastávce. Já jsem posrala. Kaja to za ten krojsant, vole. Já říkal, pojďme ještě jednou, víš. Projedeme tam hlavák a já, Kaja, ne. Dobrý ne, teď mimo provoz. Strašně nikdo viděl, že jsme ve vlaku, vole. Máme jednu věc, jo, cestování o dobrodružství. Já jsem momentálně teďka, proč máme dobrodružství, protože nevíme, kam to vede. Dobrý den. Jak se dostaneme do Ostravy? A kam potřebujete? Jsem na letiště. Jo, na letiště, tak no. Letiště Ostrava není v Ostravě. A proč se to jmenuje to letiště Ostrava, jestli to je jiné? Letiště Katovice je to v Krakově. Nevíte, jestli tam dají koupit, jo? Co jsi chtěl ty? Nejsem. Ne, Katka si chtěla. Ne, Krojsan si nějaká elektronika. Protože jsme mu nekoupili Krojsan. Tak uvidíme, jestli budou vědět. Děkujem. Nejhodnější. Naschledanou, hezký den. Ráno z Anglie, trochu jsme zaspali, takže jsme zase museli platit něco navíc. A teďka už jdeme do auta a jdeme s klukama natočit, jak se jdeme vykoupat k Edovi Sheeranovi. Tak pojďte s náma. Cílová destinace Ed Sheeran's house. Koho jste nejznámějšího kdy potkali? Tak jako Messiho jsem viděl na 10 metrů, jakože, ale to wow. Jsme se nebavili spolu. Okay, ale... No, ale to je v pohodě, víš co, jakože Messi. Jo, jako na 10 metrů, jsem. Že prostě byl jsem na hřišti a on zrovna nastupoval, víš co, jo. Na půlce, takže on z 10 metrů jsem viděl. Nebylo to, jakože byste zaplatil místek a stál se jako na stadionu, ale... Ne, tak já jsem stál před hřiště, jak máš ten půlkruh, tak a on nastupoval, že jo, a to může být, já nevím, 10, 15 metrů, tak nějak ani... Ale jedna věc, co mě napadlo, co bychom mohli právě, což budu asi já, tak budu čekat v autě. A... Albert, ty vole! Bude to všichni! Což budu asi já tam v tom autě? A vy jste sami dělal, bro? Co? Fotbalové hřiště. Ty to viděl? Já jsem viděl branku, kámo. Já to neviděl. Tak jak vy jste běželi, tak já jsem se tam zastavil a viděl jsem branku. Takže vole, má tam to fotbalové hřiště, zbytek nevíme. Máme čelež na příští rok, no. Ahoj, už máme další den ráno, jdeme akorát na snídani. Dneska budeme natáčet v akademii West Hamu. A Albi vám chtěl něco říct ohledně silnic. Albi, pojď sem. Takže zajímavost číslo jedna. Víte, proč se v Anglii jezdí po levý straně? Já mám 3 sekundy. Raz, dva, tři. Nevíte co? Hele, po levý straně se jezdí proto, že v době, kdy byli šlechtici, tak jezdili po levý straně, protože v pravý roce měli meč a když potřebovali někoho jako seknout, tak prostě potřebovali mít po pravý straně volno. Takže od té doby se začalo jezdit po levý straně a stejně také proti nim. Interesting shit. To skoro vypadá, jak kdo by byl chytrej, ale zdání klame. Kámo, tak tohle je dobrá nálož, the big one.
To je nevrobně to. To je celý tenhle talíř, kámo. Máme anglickou pravou snídaní. Kája to vědomě okopíroval. A Albi si hned na nemocního, takže si dal jenom čaj. Čus, hele, vítám vás v Akademii West Hamu, se mnou je tady Chris, čau. Čau. Hele, Chris hraje za West Ham, je to frajer ze Slovenska a dneska si dáme spolu takovou challenge. Takže celá challenge bude rozdělena na 3 kola plus závěrečný trest pro toho, kdo prohraje. Jako první si zkusíme first touch, respektive zpracování. Udělali jsme si čtverec, ve kterém míč musíme zpracovat a kdo jako první dvakrát zkazí, tak prohrává. No, bude rychlý to. Ještě dvakrát budu hrát i za West Ham, vole. Dáme šanci, dáme šanci. No, to má vojku, ty vole. Okej, tak začínáme. Pak přepíšeš na mě normálně, nebo jak to uděláme? Ještě nevím. Ty jsi vyhrál? Jo, první člen se vyhrál. Jenom jednou mi to uteklo, ne? Jo? Ne. Jo? Mně se zdá, že jako i po druhý, ale to potom jako, ale, že ale já to zkusím ještě to hodil mimo, ale předtím, tu jednu. Já se nejsem tady jistý. Já bych dal ještě jeden rozhodující, kamaráde. Jak rozhodující? No. Pojďme ještě jeden. Když to poseru, tak jdeme ještě jednou. Dobrý, hezky. Dobrý, tak první challenge vyhrál teda Chris, kvůli Albimu, oficiálně jsem pro mě vyhrál stejně. Jasně. Hele, jdeme na druhou challenge, první vyhrál Chris, kvůli Albimu, klasika, že jo, jinak samozřejmě suverénně, víme. Rozumím. Víme, chápeme. A teďka jdeme druhou challenge, 10 míčů na vápně, střílíme, kdo dá víc gólu, tak vyhrál. Tak pojď. První pocit ty brážo? První pocit mám taky, dobrý, že jich dal 8, takže pojel jsem dobré, jakoby dobré, no. Slušně řečeno, nejsem na tom dobře. Ale jdeme na třetí challenge, z mýho pohledu je to momentálně 1-1. Chris možná řekne, že je to 2-0. Z mýho pohledu je to 1-1, takže teďka rozhodující. Ale počkej, ještě přijde trest, jo. Pro toho, kdo prohrál, tak musí proběhnout vápnem, nesmí to být sprint. A máme tady 10 míčů, takže ostatní, co tady jsou, tak ho budou trefovat míčem. To jsem ti neřekl, ale ty už to víš. We'll be right back.
jsi něco říct právě, že? Jo, hezký. Znávám, že ti dovezem už zaliku něčemu. Oni je to o trošku lepší, ne o moc, jakoby. A řekl bych, že třeba jsem dal třeba nějakých 70%, tak 75%, co třeba. Viděl těch zbylých 30, aby jsme dojeli dohromady kilo. Ne, hezky, dobrý ty vole. Frajer. A mám, jdu teda na trest, no. Tak... Kámo, jdi do prdele, vole. Co, já jsem teď v bráně, jdi to. Nejdi, když cílí, oba. Pojď, dělej. Kopu já. Proč necílí tady vy? Kájo, pojď taky kopat. Nechci. Dělej. Já nechci. Dělej, Pražo, vole, nebuď sračka. Dobrý. Škoda, čekal jsem jednou do hlavy. Ty jsi mě trefil dvakrát, že jo? Až vzhledem. Že si sračka furt machruje, že? Furt kádle bych do branky, klidně bez rukavic a potom tady dva fotbalisti, ne, prosím, nekopejte. Pokud se ti video líbilo, tak dej like a já určitě za klukama zase někdy příště doletím, abych jim znova přinesl štěstí, protože díky tomu, že jsem doletěl a namotivoval je, tak o víkendu zničili 5-1 Arsenal. Sebastian dával góla a Chris dal sice taky, ale nakonec byl dopsaný jako vlastňák hráči Arsenalu. Každopádně příště budou určitě i více času prostě pokecat, zajít do města a tak. A i když jsme měli jenom chvilku, byli jsme na hřišti a pak na večeři, tak musím říct, že oba jsou super borci, kteří to mají v hlavě srovnaný a já jim přeju, aby to v kariéře dotáhli co nejvíc daleko, protože na rozdíl od většiny fotbalistů jsou pokorní a vědí, za čím si jdou, což je extrémně klíčový. Oba mají Instagramy v popisku pod videem, tak jim určitě dejte follow, ať zase je podpoříte trochu na jejich cestě. Já se s klukama uvidím zase příště v Londýně, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.